my jsme se měli se strašným respektem, tam se to moc nedaří a pro nás každý bod je důležitý. Zaplať vám, že jsme tady získali dva. Dneska ten náš výkon byl lepší. Hráli jsme, řekli, že jsme hráli výborně, hlavně dozadu. Kladínko měl šanci, nám zachytal golman. Konečně se připlnilo štěstí na naší stranu. Tak my jsme věděli, že Ústí bude dobře bránit, jak se dostane do vedení, takže bude to hodně nepříjemný. Bohužel se nám do vedení dostali v naší přesilovce. Já jsme si řekli, že nesmíme do přesilovek pouštět, tak jsme je tam pouštěli. A oni to proměnili, jo. Tam, já říkám, tam zbytečně jsme se nechávali vylučovat, hlavně v té poslední třetině. A pak na konci, když jsme měli hrát přesilovku my, tak nakonec to bylo, že jsme šli do třech my. V tom 4-4 a to už bylo smrtící, když jsme vydrželi přes minutu 20, ale pak ta jejich zkušenost, protože ty přesilovky umějí hrát a mají tam na to hráče, tak pak ten gól prostě nás udělali, ten gól dali. No. Jsme nedokázali proměnit fůru šancí, takže jestliže proměnili přesilovky a dali gólovou slavnění, tak se vyhrali zasloužení. Jo, děkujeme.